Nikoho jsem řekl. Milý strýčku, Doubramici na zámečku dneska zvony zvoní. A tu Josef Tybitancl své 80. slaví. My ti přejem všichni, kdo jsme tady, pevné nervy, hodně zdraví. A když práci máš moc rád, na oslavu s námi udělej si čas. Do dalších let mnoho štěstí, klidu, pohody ti přejí všichni Tybitanclovi. Taky ne. Pojď ke mně, Ivanko. Tak, milý oslavenče, je to neuvěřitelné, ale je tomu tak. Včera ti bylo 80. Tělo tvé sice někdy neposlouchá, ale duše ta zůstává mladá. Dlouho jsme přemýšleli, čím bychom tě potěšili. Zjistili jsme proto jása, od slova jása, vždyť pro tebe Hospoda je spása. Na hony chodíš jen kvůli Hospodě, kamarády lákáš v neděli do hospody a narozeniny slavit doma, diví se příbuzní davy, to snad nebylo z tvé hlavy. Chybu napravili jsme hned a příbuzenstvo slétlo se teď. Nadmíru je jasné, že všichni tě rádi máme, historky z tvého života si rádi připomínáme, tvůj elán, smělé plány a energii obdivujeme, také víme, že máš rád nevšední zážitky a rád je vyhledáváš, proto jsme se rozhodli tvůj život o jeden obohatit. Víme, že samotný bez Zdeňky a Luboše bys neměl ten správný požitek a zážitek, proto vás společně vysíláme podívat se na svět z trochu větší výšky, než je dopřáno nám pozemšťanům. S úctou Iva s rodinou, všichni Tůmu, z Tehlíků, Irenka s rodinou, všichni Jinšíků a Ida s rodinou a celá rodina Těnavských. Tak si někde já vím, že bys nám nejde na Češek, že jsme volové. Marečko! Tady máš něco na pití. Doufám, že ti bude Strýčku, ještě tady máme. Tak upřeš taky strýčku. Co? Nic nemůžu. Skládáme
No, medaily, to je bezvadný. Strejdo. Strejdo, můžu si sednout, teď se tím můžeme sednout. Tam sedíš tam, našemu oslavci na jeho významné životní jubileum. A vždycky jsem přemýšlela, čím to je, že se dožívám takové svěžesti 80 let. A tak jsem si říkala, jídlem, že by to bylo jídlem, vůbec ne. Mastí, lacet žicádla, sportuje, nesportuje, ale má přesný režim, čas na práci, čas na odpočinek a vždycky má představu, co bude dělat. Tady na dortě má všechno. Tady má les, ten už má vybudovaný. Teď se chystá budovat rybník, tak ti přejem, abys měl hodně síry, aby ten rybník, aby jsme tam ještě ty ryby mohli vidět. Tak. Ten bude jenom o něco větší než je to. Tak jde na tvý zdraví. Tvý zdraví. A to je zdraví. Na zdraví. Teď jsem viděla, že Askra. Tady máte od nás něco takhle grejt, máte. Tady dáme sem skoro, se vejde. Původně jsem si myslel, že to popřeju, ale také se to přidávají všechno. zdraví se,